ty patičky jsou od tebe výborný, kopci kolena, a když to držíš takhle, tak koukej, stojíš i na kopci. Tohle, když uděláš vždycky při jízdě, když se to hodně rozjede, tak to zastaví. Vždycky. A teď, když pomalinko, a necháš je ale šipce, nedávej je úplně k sobě, a pomalu, pomalu jedem, nech ty ruce na kolínkách. Šipku, furt šipku. Tak, výborný, super kolena. Je paráda, co? Míšo, posílám. Bílo, pojď, jeď ti. To zvládneš rychlej. Jeď. Jasně, chytnu tě, neboj. Ne, druhou. Druhou. Tak. Páje jde. A kolínka pláče.